Na společnost. Jdeme. Na Pankráci, tam na tom vršíčku stojí pěkný stromořadí. Na Pankráci, tam na tom vršíčku stojí pěkný stromořadí. Měl jsem holku namluvenou, ale jinej mě za ní chodí. Měl jsem holku namluvenou, ale jinej mě za ní chodí. Špejku, pojď sem, kde tě tak vymustrovali? Vy mládenci, Špejku, nejste mi jako já, nemilujte doopravdy. Ježiš, vy mládenci, který jste jako já, nemilujte doopravdy. Pomilujte, pošpánujte, ale lásku jim nezvíte. Pomilujte, tak na zdraví. Ale lásku tobě bychom na to zdraví vlastně ani neměli. A proč tě budou jako tento? Asi se narodil na nešťastný planetě. Ale pro nic za nic člověka nepověsí. Musí být k tomu nějaká příčina, aby se to dalo tento odůvodnit. Ve válce se to tak nebere. Máš padnout na frontě nebo být popravený doma. Pěšky jako za vozem. Nejseš ty nějaký politický. Kláro, až moc. A nechme toho. Pěšáci, dejte nám nervu. Másím si to. Ale beze všeho dámy, že jo? Pane vrchní! U malýho vokýnka sedí pěkná blondýnka, sedí pěkná blondýnka. U malýho vokýnka sedí pěkná blondýnka, sedí pěkná blondýnka. Lanšturmáku, pojď jen blíž, snad se holky nebojí. Sotva jsem šáh na kliku, jsem slyšel muziku, jsem slyšel muziku. Sotva jsem šáh na kliku, jsem slyšel muziku, jsem slyšel muziku. Má milá Kamila. Rozpaní. Ale ten vermut, to je vodička. Kamila. Pošlete na blahé včerta. Ten pán to všecko platí. Hned. Já mám chalupu v Holovou vsi. Na zahradě mám jabka, malináče. Až pojedu na Urlau, tak ti jich přivezu třeba 50 kilo. A co máš v tom portmone? Tam je státní tajemství. Tady je to, tady je to. Čertiček. Ty jsi moje rcejíčka, racajda. Ty jsi moje, ty jsi moje rcejíčka, racajda. Ty jsi moje, ty jsi moje. Pojď ven. Za pětku ti stříknu petrolej, budeš nejmí na 3 měsíce do špitálu. Neboj se, ten pán je medy. Nikdo se nic nedoví a budeš mít prýma ulejvku. Medí. Ty jsi moje cejíčka, cejda. Ty jsi moje cejíčka, cejda. Ty jsi moje cejíčka, cejda.